Have you had love for me, boy? Have you only love for the blue sky? Have you kissed the lips of one you liked so hard you couldn't stay alive? I had a little dream I would have liked us to work on life, had other plans on our romance, then we could only have one dance and we had no time. Dust is gone, we see the sun. All of us want some to hold in the winter. What went wrong? I couldn't tell if you ask me. Tick, tack, tick, broke our hearts in two. Vstupujete do svazku manželského se zde přítomnou slečnou Nikolou Borovčakovou. Ano. Se táží vás, slečna Nikola Borovčaková, zda si dobrovolně berete za manžela zde přítomného pana Ladislava. Ano. Děkuji vám. Protože jste tímto souhlasným prohlášením splnili náležitosti, které předepisuje náš český právní řád pro uzavření manželství, prohlašuji tímto vaše manželství za uzavřené. Já jsem hrozně moc vděčný za to, že jsem tady dneska mohl být. Pro mě velký překvapení, protože když jsem poznal Niky i Klauzíka, každýho úplně z jiného soudku, nikdy jsem nevěděl, že oni dva se dají dohromady a dneska tady sedíme na jejich svatbě, což mě vlastně přivádí na tu myšlenku, že ta láska a ty lidský osudy jsou hrozně nevyzpytatelný a nikdy nikdo neví, kam ho to zavane. Novou manželům přeju všechno nejlepší do jejich budoucího života. Jsem hrozně moc rád, že oba dva znám, protože jsou to ryzí lidi a neměnil bych za nic, protože tenhle ten večer, dneska tady celý ten den jsme si hrozně moc užili, byl bombastický a až se budeme za 50 let dívat na tohle video, tak doufám, že na to budeme vzpomínat a budeme si říkat, jak tenhle ten bakalář byl dobrý a jak nám po něm bylo výborně blbě. Mějte se fajn, mějte krásnou budoucnost, hezký děti a cokoliv, co se vám povede, já doufám, že budu u toho. Tak jdeme tančit. Pojďme tančit.
Aby každý fakt vás to.